Vítězný gol Vasila Kušeje. Mladá Boleslav porazila Pardubice 1-0. Radkovi Kováčovi se to komplikuje, ta situace, nicméně ke Kušejovi. Ten dal v posledních 4 ligových zápasech 4. gól, takže má reprezentační formu. Máro, nominace v jeho případě správná do národního týmu? Tak jak jsme se bavili, trenér Šidla určitě ty zápasy, ty hráče vidí, a když dá někdo 4-5 gólů za sebou, má formu, tak si myslím, že je správné, že by tam měl být. Já si myslím, že v reprezentaci vždycky by měli být jenom hráči, kteří mají tu aktuální formu a hrajou. A ne hráči, který, i když třeba děláš potom ten tým, ale nehraješ nebo jsi zraněný. To je jenom můj názor. Teď jsme viděli, jak to zpracoval. Myslím, že takové zpracování nevidíme často. A hráči, kteří mají momentální formu, tak by v tom nároďáku měli být, i když třeba nehrajou v těch top klubech, ale prostě pokud zapadají potom do té koncepce, tak proč ne? Mm-hmm. Potom je to o tom, jestli dostane tu šanci nebo ne. Tak jak říkal předtím Svěďa Choras, prostě poslední zápasy dává goly a ten trenér asi má nějakou představu, tak tohle to zpracování, když člověk vidí, tak je to radost. Jako. Ten styl hry i způsob zakončení, je to trošku novodobý Milan Baroš? Já myslím, že jsou si podobný. Dovolil. Mě napadlo, že večer. Máš mhu, ne? Ale s Chorasem, víš, je srovna. Přesně, Chorý Kušej, to bude něco jako Koller Baroš. Ale jsem rád. Honza byl dneska u očního. Jo. Ne, já musím říct, že na kousovku Dino poslední dobou hodně tak, jakoby má takový ten jakoby imidž, že se zapojuje, jako takové ty hlášky, které kdysi, když byl v nároďáku, byl takový klidnější. Ano, byl takový klidný, samozřejmě ho nesměl naštvat, protože do sporu jsme nešli, ale teď poslední dobu tak jako jde vidět, že si ten život užívá. Takže trošku se utrh ze řetězu. Jede na vlně. A je trošku chorý na oči teda. Jestli je Kušej podobný Milanovi, nevím. Když jak si řekl tu dvojici Chorý Kušej, tak to by mohli myslet, že je nemocnej ten. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.